Dámy a pánové, vítejte v dalším variovaném kanále. Dneska opět ze hry Space Engineers, druhého dílu, který okamžitě navazuje na díl předchozí, takže jestli jste k prvnímu dílu napsal nějaký trefný komentář, se kterým bych se měl zaobírat, tak jsem se s ním zatím nezaobíral, jelikož jsem to ještě ani nevydal, protože no, nemohl jsem, když natáčím hned další díl, to snad pochopíte. Takže, kde jsme skončili minule? No, skončili jsme na tom, že chceme postavit tento velký nákladní kontejner a potřebujeme na to suroviny, teda respektive nějaké komponenty, které už jsme si tady naklikali v tom montéru. Ovšem chybí nám kobalt. Chybí nám kobalt, chybí nám křemík, nebo silikon. A my teďko musíme letět a najít křemík, takže my poletíme k tomuhle šutru. Obletíme ho ze všech stran a zkusíme najít silikon. Každopádně tady uran, ano, tohle to není stín, to možná je stín. Já jsem si říkal, že to není stín, to je uran, ale on to není uran, ale je to stín. Takže uran je totiž takový černý. Ale já potřebuji silikon. Já už vím, jak to nenajdu. To by bylo rozváhy, protože tak tohle je uran. Ale taky není uran, to je jenom šutrán. Tady není nic. Tady je zase jenom železo. Dobře, tak vyletíme ven stejnou dírou, kterou jsme vlítli dovnitř, abych se trošku aspoň trošku se orientoval. A poletíme tamhle, k těm třem. Tam to vypadá nadějně, jelikož jsou tři. Takže máme tři pokusy. Tak, ono to není tak daleko. Dobrý. A tamhle něco je, ale to bude něco jiného, to bude hořčí, mám pocit. Tamhle takový to nazlátlý, já si můžu víc dívěčku toto. To nebude silikon, neboli křemík. To kobalt, no jasný. Tak kobalt nechcem. Iron, taky ne. To je zase kobalt, ano. Kobalt, iron a z druhé strany něco zajímavého, z druhé strany nic. Dobře. Takže máme tady další. A tamhle to je buď to stín nebo uran. A to vypadá už na uran. Ano, to vypadá, tohle je uran. Tohle je skutečně uran, který mi budeme rozhodně potřebovat, takže já si ho taky trošku vezmu. A je, vidíte, vlevo dole je vidět, že se mi vybíjí energie. Tak, mám jí 19%. To znamená, že bych si měl máknout zpátky do lodě. Ale já chci najít ten křemík nebo silikon. Já ho potřebuju. A když už jsem sem letěl, tak jsem nechci letět znova. Jakmile to klesne pod 10, tak letím zpátky. A to doufám se nestane. No, ono se to stane určitě, ale tohle je jenom šutr. OK. Tamhle už není nic. A tamto, co jsme přiletěli. Jo, tak nastala chvíle, kdy jsem se ztratil. Tamhle je, co vidím. Takže rychlost maximálně 104 mám pocit, takže my dosáhneme maximální rychlosti 104. Tak ne, 111. Vypneme inerciální tlumeč, takže mi to letí samo. Protože můj skafandr nemá tendenci brzdit. A tady je něco modrýho, vidíte to? To bude možná platina, ale. A to já zrovna nepotřebuji. Zapneme inerciální tlumeč zase a doletíme už z toho duší. Máme stále 14% energie, to není špatný. To bude platina, že? Magnézium, tak to jsme tady ještě neměli. No tak, dotěžíme zbytek inventáře magnéziem. Víte, už mám plno. A, tamhle to je taky magnézium. Tohle je taky magnézium. Magnézium je modrý. OK, dobrý vědět. Takže, kde máme lodičku? Támhle. Našel jsem to. To jsem nečekal. Každopádně, jestli tyhle asteroidy jsou tak chudý na ostatní suroviny, tak jsme trošku v háji, protože uranu málo. No, bude to legrace. Mining carriage. OK, to bychom se tam mohli podívat, protože tam mám pocit ukrást jde. A už jsem, jdou se tady krást lodě. Já nevím, jestli jsem to už řekl minule, ale je to skutečně tak, dá se tady krást lodě. A my to uděláme. My teď budeme ukrást tamhle tu loď. Ne, ještě ne. Nejdřív si musím doplnit tu energii, že ano. Jinak bych moc daleko asi nedoletěl. Takže my vlezeme dovnitř. A dobíjení energie jsou dvě možnosti. Buď to si sednu sem a ono se mi ten skafandr jakoby napojí a teď se mi dobila nějaká energie. Nebo přijdu semhle ke zdravotce a podržím téčko. Tak tady ne. Tak semhle. A podržím téčko. Štěpí páň a vidíte, jak mi dobývá.
40%, 49, 57. Za chvilku budeme mít na stovce. Já si připravím svářečku. A my poletíme za Mining Carriage. Pokusíme se o naši první ukradenou loď. Tak, já bych se musel odseknout, dobrý. Letíme, letíme. Tak, loďka už je vidět jako tečka, já nevím, jestli ji vidíte, jako pár teček. Já je vidím. A teď se mi ztratili. A, tamhle jsou. Tak, dosáhl jsem maximální rychlosti, můžu zase vypnout inerciální tlumiče, abych šetřil energii. No, a teď už domov nenajdu, jo, tamhle je. Blížíme se k ní stále. Už jen 5000 metrů. No totiž některé lodě ukrást jdou a některé ne. Není to tak, že by nějaký měli nějakou speciální ochranu, nebo prostě byli zablokovaný, no respektive oni mají speciální ochranu. Oni mají turety, automatické turety, kterým když se přiblížíte a oni vás detekují, že se pohybujete, no tak vás trošku rozstřílí, a což není úplně příjemná událost. Takže musí být opatrní a ve vzdálenosti cca 1 kilometru, to je 1000 metrů, zpomalit. Už se blížíme. Zpomalit, to je v mém případě zapnout inerciální tlumiče. No a teď je zase vypnout, protože já chci letět souběžně s tou lodí, takže já je mám vypnutý. Teď můj skafandr nemá jakoukoliv tendenci mě brzdit. Já mám pocit, že kilák je moc. Protože teď fakt nic nevidím. A musíme najít, to bude mnohem míň. Musíme najít, to bude, tak dejme tomu 500. Já už to nepamatuju totiž, to je právě ten problém. Ne, tak tohle je ten turet, dobře, tak 500. Ne, zrovna jsem asi umřel, protože on po mě začal střídat. Já to zkusím odmanévrovat, ale on mě pravděpodobně zabije. On totiž střílí na pozici, kde zrovna jste. Takže když tu pozici pravděpodobně pravidelně měníte, tak on vás... OK, spojeme se na ošetřovnu. Děkuji. Mining carriage je pryč. OK. Ne, je tam ještě stále. Jak nás to zabil? Zabil nás turec ze zhora, který je ze zhora. Takže když poletíme ze spoda, tak bychom to měli teoreticky přežít. Dobře, tak letíme zase k lodičce, vypneme inerciální tlumiče a čekáme. Já ještě teda můžu trošku přidat. Letíš 111,5 a čekáme, musíme ji najít, kde spíš tak doletět. A pak najít slepý bod, který je za spoda. Ono problém je, že ty turety střílí na velkou vzdálenost a vy na tu velkou vzdálenost nemáte šanci tu loď vidět. Takže lodi se kradou tak, že prostě hrajete a snažíte se k ní nějakým způsobem přiblížit, mezi tím spoustekrát umřete, než se naučíte kudy k ní přiblížit. Což my zkusíme, doufejme, a právě teď. A mělo by to být ze spoda, jestli se nepletu. A jak zjistím, kde je dole, že jo? Vesmír nemá nahoře nebo dole. No, jenže já vím, že když si k té lodě postavím tak, aby letěla doprava, tak potom musím letět ze spoda. Což bude teď kolem mě doprava taky, protože se myslím stejně, jako jsem byl tehdy. Ano, je to doprava. No, takže já k ní musím přiletět ze spoda. Takže my k ní začneme letět ze spoda nějakým způsobem. Čit, ne, už je moc blízko, na můj vkus. Tak, teď jsme zepředu, mám pocit. Já to nevidím na tu dálku, až ani daleko ale tady není. Tak já nevím, jsem ze spoda. Jo, tohle vypadá, že je spodek. A nebo taky, ne, není. Pryč, dál, než mě ty turety zaměří. A on mě už se za chvilku zaměřovat nebude, protože to je taková ta bílá tečka tam. A ten laser, který na mě zrovna míří, tak když zmizí, tak to znamená, že na mě ten turet už nemůže. Vidíte, už mě nepronásledujete. Takže na mě ten turet nemůže, což je super. To znamená, že já můžu se bezpečně teď přiblížit k té lodi. Tak, dobrý, já pojďme teda úplně ze spoda. Chci to pokoušet štěstí. Takže ze spoda je tady. Dobrý. Tak, zpomalíme.
nemůžu zapínat inerciální tlumeče, protože ta letí nějakou rychlostí někam, najednou by udělala pšu, letěla by a ten turret by mě najednou viděl a zabil. Takže, teď jsme ze spoda, dobrý. Turret je přesně na druhé straně. To je přesně to, co jsme chtěli, takže já přiletím k tomu. Tohle jsou generátory. Tohle jsou generátory, které drží tu loď při životě. Takže já přiletím. Vidíte vpravo ty dvě čáry? Když dojdu, půjdu pod tu červenou, tak ta věc přestane fungovat. Když pod tu modrou a znovu ji opravím, tak ta věc připadne do mého vlastnictví. Takže já je potřebuji, aby přestaly fungovat na chvilku. Tak, tohle jsou jediné dva generátory, co tato loď má. Ano, už jsem těhle lodi ukradl dvě, konkrétně dvě. Ale dlouho jsem přemýšlel, jak to jde. A to byla to moje první mucha. Tak, teď má vyplý oba generátory. Můžete si to ověřit tím, že přestaly svítit motory, protože prostě nemá sílu. Což my uděláme, je, že přijdeme tady k tomu turetu, který nás předtím zabil. A taky ho rozvrtáme, ne? Aby prostě po mně nestřílel. Takže. Za chvilku máme. A tam je další mining carriage. Tak, turet je zrovna nefunkční, to znamená, že můžu teď opravit motory. Takže já přilítnem, ne motory. Takže můj generátor, já přilítnu k generátorům. A opravím je zase na tu dostatečnou úroveň. Tak, teď jsou oba turety jsou opět, teda motory, ne turety. Já už fakt jo, neumím vyslovat. Oba motory, ani motory. Oba generátory jsou zrovna funkční. Já teďkom se musím jenom provrtat dovnitř. To nebude takový problém, jakož ty dveře jdou poměrně rychle. Musím si říkat, je to pomalý. Ale není, je to furt dost rychlý. Každopádně... Chvilku to potrvá. Energie máme furt 60%, což je dobrý. Rychlejší by možná bylo provrtávat okolo, ale možná taky ne. Dobře, tohle jsou možná jiný dveře, než jsem měl na lodi, protože jsem myslel, že to fakt trvají díl. Takže mu to celá ani občas nevrtá. A tady je ta nevýhoda, že já je nemůžu, jo, já je můžu odvrtat a zase je opravit, protože pak nad nima budu mít moc a budu je moc otevřít. Nebudu je muset odvrtávat úplně, což je velice praktická záležitost. Už jsme skoro tam. Kolik máme energie? 53%, no tak to jako jsme za vodou, to je pěkný. To nám bude stačit v pohodě. No. Tak, dveře jsem rozvrtal, dveře opravím, dveře otevřu. Děkuji. A teďka rozvrtáme tady sedačku. A si říkáte, proč rozvrtáváš sedačku? Právě tu potřebuješ. Ale já nemůžu na co nastoupit, protože není moje, ona mě nepustí. Takže já musím rozvrtat pod... Ne pod červenou úroveň, protože pod červenou úrovní by znamenalo, že teď je nefunkční. Ale furt není moje, protože v ní zůstaly počítače, který si pamatují vlastníka. Teď jsem odvrtal i počítače, takže už si nepamatuju vlastníka, takže teď to opravím. Teď je moje a teď je funkční, teď můžu nasednout. A čím? Tak, vidíte, můžu to řídit. A když zapnu Z-ko, tak zapnu inerciální tlumiče, to je zastavím. A teďkon musím najít, vidíte, mám velkou loď, která je opravdu hezká. A je plná hodně uranu, hodně uranu a hodně kulometů, munice do kulometů. A teďko já musím akorát najít ty asteroidy. Kde jsou? Vážně, kde jsou? Tohle není sranda. Já chci domů. Ale já nevím, kam je domů. Kde jsou ty asteroidy? A, tamhle. To jsou moje kameny. Tak, už ti energie přetížení. Před tohle vzadu jsou ty dva velký motory. A ty, jak můžete vidět, tak jdou dost pomalu. Takže já musím, teda, žerou hodně energie, takže ty moje dva generátory tam dole nestíhají. A to nevadí. Já poletím, už jsem na maximálních rychlostech, že 104 je maximum pro loď, takže můžu vypnout inerciální tlumiče a ono to letí samo. Bez potřeby energie. Kdybych letěl dopředu, tak přetěžuju, tady můžete vidět, čekat, já nevím, jak se to dělá. Prostě ta vpravda v tabulce, jako čtvrtý řádek od spoda vidíte. Palivo, to má palivo na 17 dnů takhle, letí to maximální rychlostí a kdybych pustil plyn, tak to má je na 2 hodiny, protože ty trysky to žerou, ale zároveň ta hra mě nepustí přes limit, takže to je k ničemu. Tak, ta loď nemá pohled z kabiny, protože pohled z kabiny je trošku nezáživný a moc bych toho neviděl, takže mě nepustí do pohledu z kabiny. Já teď musím najít tu moji stanici. Já už zapnu inerciální tlumiče a povedu to ručně, radši, než to bych teď do něčeho naboural. A tam je ty dva
asteroidy, tamhle ty, za tou anténou zrovna, budu ukazovat tady špičku antény. Tady tyhle dva asteroidy vypadají jako ty dva moje, co jsou těsně blízko u sebe. To znamená, že tam by někde mohl být moje stanice, mohla být moje stanice. Ano, jsou to oni a já se musím vzpomenout, kam jsem jí stavěl, pohledu ke slunci. Já jsem jí stavěl jakoby za ně, protože jsem nejdřív chtěl být ve stínu, pak jsem si to rozmyslel a postavil jsem je... Tamhle! Tamhle! Teď na ní mířím. Už zase ne. Protože to zpomalování je opravdu pomalé. Tak, zpomaleno. A letíme k ní. A schválně počkejte, až uvidíte tu moji stanici vedle tým a tu moji loďku, tu základní, abyste viděli, jak je tohle věc velká. A už jdeme nějak moc rychle. A tahle věc pomalu brzdí, tak já bych do toho nerad naboural a něco si zničil. Takže zaparkujeme z druhé strany. Počkej, ono je to takhle. Tak dáme si nějaký normální pohled. A letíme k tomu. Tak ještě jsme poměrně daleko, když ne, už ne tolik. Tak a teď nahoru. Já chci zaparkovat z druhé strany. Dobrý, já bych do toho nerad zaboural, takže musíme opatrně. Chovám, že tenhle celý díl bude o kradení tady Mining Creech. Tak a teďkon teda vejš ještě kousek a... Já to ani nebudu přirážet, já to tady naopak o kousek oddálím a vystoupím. Tak. Toto je moje ukradená loď. A vy jak můžete vidět, já mám vyplněný cenu klunoče, tak je skutečně poměrně velká. A to je super. To je nepochybně super. Protože v ní se můžou nacházet nějaké suroviny. Já mám inventář skoro prázdný. A pak se podíváme, jestli nemůžu něco z toho narovat sem, ale teda... Ne, tak já si to odložím do toho, do loďky, ať to nepřekáží u mě. Tohle podle toho není rafinérie, to je konektor, tady je rafinérie. Takže to odložíme do malého nákladního kontejneru, budeme spát. A teďkon teda, co musíme? Musíme najít motory. Tak co uděláme? No hele, tady je taky velký skladiště, super, takže rozvrtáme velký skladiště, dostaneme z toho právě ty suroviny, které potřebujeme. Jinak to jsem vám neřekl, při odvrtávání dostáváte přesnou částku komponent, který do toho dáváte, což je super, protože ta hra vám umožní jakoby předělávat věci. Kdybyste dostali třeba jenom půlku, tak vám to strašně zamezí předělávání věcí, teď to není problém. Tada, zrovna jsme postavili velký nákladní kontejner. Super, ne? Já bych řekl, že jo. Takže naše loď, naše stanice má nějaký sklad. Nějaký základní, zatím malý sklad. Ale potřebuje elektřinu, kterou zatím nemá. To znamená, že já musím postavit generátor gravitace, který je... Teda gyroskop, ne, ani generátor gravitace, ani gyroskop. Nýbrž, ne velký, malý reaktor, který bude trojce tedy. A my ho dáme... nemám na to nic, nemám na to suroviny, ale my ho musíme někam dát, my ho musíme někam umístit. A musíme na ně hlavně mít suroviny, takže já suroviny si vezmu tady z těch generátorů, jelikož je to jeden a ten samý generátor, který budu potřebovat. Takže já to rozvrtám komplet. Ty suroviny, já už mám trošku plno, nevadí, teď jsem se ztratil. A teda teďkon ten generátor a já jsem zjedu nohama. Na dvojce a narveme ho do prostředka. A můžu tady otáčet takhle ty bloky, což já rozhodně využiju. Já ho dám. Takhle. Ne. Já chci, aby ten nápis byl správně natočený, což teďko je. A proč takhle do země, aby koukal? Respektive tady tyhle ty míst. Tady tyhle ty hrany jsou jenom jakoby okraje a tyhle jsou konektory. Byste mohli vidět na nich nějaký jakoby dveře, které uvidíte i za chvilku. Až tenhle ten postavím. A k čemu mi to je? No, tak je mi to jednoduše k tomu, že já to napojím trubkou na to skladiště a ono se z toho skladiště budou automaticky přesouvat uran do toho generátoru, když bude potřeba. Což je super, nemyslíte? Já věřím, že je to velice super.
Tak já teďka jenom převážím suroviny na ten reaktor. Což on jako i na tenhle ten inventář, ten reaktor fakt velký. No, vidíte, co mi to uteklo. To byl uran. To byl uran. Ten se rozhodně bude hodit. Tak. My to teda dostavíme. Že suroviny už máme všechny, protože jsme je vybrali. Ovšem, my chceme ještě teda udělat tu trubku. Propojit to tou trubkou, že ano. Já bych řekl, že jo. Každopádně já to tady nejdřív dodělám. Reaktor je funkční. Ovšem neprodukuje žádnou energii, jak vidíte, protože svítí červeně. A to je z důvodu, že nemá žádný uran. No tak vezmeme uran a dáme mu ho tam. Teď on by měl svítit zeleně a svítí. To znamená, že je všechno v pořádku. Já rozvrtám tyhle dva ocelové pláty. Tak. A teďkon. Doufám, že jsem to neoddělil. Ale tohle jsem oddělil. Ale stanici to mám pocit nevadí, doufám, že ne. Teďko najdeme tu trubku, která je někde tady, transportní trubka, ale jo, transportní trubka, ta bude na trojce a ta bude, jak se tím otáčí, takhle, tak a je tam. Samozřejmě na ní zase nemám suroviny, no a tak jak to uděláme, no tak tady byly nějaké transportní trubky, že ano. No tak si vezmeme tady nějaké transportní trubky. Tohle je super, takhle si ukrásně nějakou lodičku, pokud potřebujete začít a nechce se vám schánět suroviny, protože schánět je ručně dosud otrava, tak dokud si nepostavíte nějakou slušnou loďku na těžení, tak tohle je asi nejlepší způsob. Tak, doopravíme tady podlahu, máme na to dost osových plátů, což je super. A teďkon, když já vezmu ten uran, tak to svítí červeně a teoreticky, když ho dám do skladiště, tak on by se měl automaticky přesunout, anebo možná ne, protože právě je vybitej. Když je úplně vybitý, tak nemá ani sílu na to převážení. Každopádně já si ho vemu 0,1 a uvidíme, jak to bude fungovat. Tak, teď mám fakt málo uranu u sebe. A teď, ale když ten uran dám semhle, tak on se dřív nebo později spotřebuje a potom by se měl... A vidíte, už se nabírá, už se přesouvá odsaď sem, aby jsme měli energii. Takže super, máme energii zajištěnou, stačí jít spát sem. Co chci udělat dále? Dále chci udělat samozřejmě nějaký řídící panel, což taky nebude až takový problém. A my chceme, aby jsme koukali tamhle. Uděláme můstek, což se říká... tak se říká na lodích, nějakým řídícím místnostem, anebo prostě všem řídícím věcem, řídícím místům, tomu se říká můstek. V životě jsem neskoušel definovat slovo můstek, takže s tím mám teď problém. Každopádně tady jsou zbytečný ocelové věci, které ani nejsou dodělané, ale je v nich nějaký věci v nich jsou. Takže já tady prostě, já začnu rozbírat tuto loď a ji stejně nemám rád. Taková pomuchlaná, ošklivé, já si chci svojí. Takže my to tady všechno rozvrtáme a odvrtáme a sebereme a rozebereme. Tak, jak vidíte, zrovna tady strop jsem obnažil, všem to nevadí. Naše loď nepotřebuje strop, když už nemá ani dveře, tak nač strop, že ano. Tenhle blok je dost pomuchlaný a jsem tam najednou upravil. Takže, tady jsme, já vždycky ztratím tu stanici. Tady všechno opravíme. Postavíme. Vyrobíme a ukraftíme. Takže ještě 3 nebo 2? Tam 2 jenom, tam ten už mám. Super. No tak, mě došli. Tak jo. Nemám problém. Tady jich je dost. Tady jich je ještě dost. Tak. Tohle by mělo, myslím, stačit. Na tyhle dvě kostky. Nestačí to. Do háje. To je drahý, ty kostky. Se to nezdá. To stojí hodně ocelových plátů. Zpět ono i těch kostek je hodně, to je pravda. Se to nezdá taky. Ono je to teda jenom 3x6, že jo, ale ono... Je to teda 6, jo? 1, 2, 3, 4, ne, tak jen 5, tak 3x5, 15.
Ono 15, to jako už není úplně málo. Navíc 15 krát kolik? 15 krát 25, což je 250 krát 0,5 krát 250, teda plus. Nic jste neslyšeli, nic jsem neřekl. Je to prostě dost. Od svých plánů. Takže to máme nějaký základ. Tam teda musíme posadit nějakou tu řídící, nějaký sedadlo řídící, jo. Tak teď máme možnost sedadlo nebo kontrolní stanice, což je menší nebo větší. Tamhle máme menší, tamhle máme větší. My použijeme větší. Ono je úplně stejně funguje, ale vypadá líp, že má víc displejů a stojí o stojí víc displejů, ale jenom o 6, o 8, o 6. Takže to je skoro zadarmo, že jo. Takže my samozřejmě ho natočíme, aby jsme koukali na slunce. Strašně blbě se tady ty věci otáčí. Dobrý. A já teď si musím doplnit energii. Takže já si sednu. Tak, energie se doplňuje. Nevím, jestli je rychlejší u stanice, anebo takhle. Oho, tamhle další mining cage. No, každopádně to už nechci. Mám jednu a to mi bude na dlouhou dobu stačit. Nechci být hamižný. To jsem udělal na singleplayeru, že vždycky, když tam byla nějaká loď, která šla ukrást, tak jsem hned za ní letěl a ukrát jsem jí. A nakonec jsem skončil tak, že jsem měl nad základnou, že mi na základnou v jednu chvíli vyselo asi 15 lodí, který jsem neměl šanci momentálně rozebrat. A před tímhle tím tempem bych to za chvíli zahltil, takže to dopadlo. Takže já jsem začal teda opravdu ty lodě ničit postupně a už jsem nezbíral další, ale stejně mi trval fakt dlouho, než jsem to všechno rozebral, přičemž mi došly sklady ve stanici, takže jsem musel zvětšovat sklady, na což mi došly suroviny nějaký, takže jsem musel jít suroviny kopat a bylo to prostě strašně zdlouhavý, takže od té doby si beru vždycky jen opravdu to, co potřebuju, protože nějak se toho člověk zblázní. Tak, jak vidíte, tady se nám display nějak tvoří, takovýhle monitor bych chtěl mít doma, bohužel nemám. Všem je to tak levná záležitost, stačí si ukrást jeden mining carriage, který právě bude stát spousta milionů, možná miliard dolarů, ale to nevadí, pro mě to zadarmo. Což je takový trošku nemorální možná, ale to nevadí, tyhle se nebude moralistý. Každopádně tahle stanice vydrží, nespotřebává žádnou energii, takže vydrží věčně, což je výhodný. Tak myslím, že tím bychom mohli ukončit tohle se, ne, kecám, nebudeme ukončovat s věčnou nebudeme ukončovat sérii s věčnou stanicí, to by byla hloupost. Ale fakt pěkný to je. Jen tyhle displeje, na ně toho člověka si moc nenacpe tady na tyhle sty. Takže teď máme řídící panel a my chceme udělat teda těžící loď. Takže uděláme nějakou těžící loď. Uděláme si zatím nějakou malou, ovšem ještě předtím, než ji uděláme, tak si musíme vymyslet nějaký způsob, jak se budeme napojovat na tu stanici. Což není až takový problém. Jen na to budeme potřebovat trubky. Takže my tady máme jedno potrubí. OK. Myslím, že prozatím by mohlo stačit jedno potrubí, který bude... Čeká, tady někde mám na trojce, jasně. Který bude vést dolů. Tak, tohle postavíme. A potom budeme potřebovat konektor. Já mám za to, že tahle loď tamhle vepředu má taky konektor. Nejsem s ním ale 100% jist. A i další trubky, super, takže to prodloužíme trošku. Je to konektor, takže to rozvrtáme, seberem si to. No. A tohle to nám dá jednu skvělou věc, ty konektory. Ještě jedna, jsem rozbil plátek, nevadí, až se to nevyšlo do inventáře. Takže konektor, teda na trojce, ne, konektor nemám. Konektor je někde tady určitě, tady, ne, to je vyhazovač, ten nechci. Konektor. Takže konektor bude sem. Co na něj nemám? Proč to vadí? Jo, já ho dám obráceně. Tak, konektor. A ten teda postavíme. Vejde se nám všechno, paráda. A až ho dostavíme, tak to nám přináší jednu fantastickou věc. A já jak koukám, tak vzhledem k tomu, že jsem si nastavil trojnásobný rychlosti všeho v dolním díle u světa, tak není až tolik ani potřeba hrání za kamerou. Takže... Hele, máme to, jo. A teď si teda vezmu tu moji loď, nastoupím si do ní, která už se přestává podobat lodi teda, to nevadí. A poletíme dolů. Tak, tady se otočíme. Tak, vidíte ten konektor? A
teď se k němu opatrně přiblížíme. Tak samozřejmě já si musím ještě ten konektor nastavit sem, namapovat a chci ho dát jakože přepnout, lomeno vypnout. Takže je to víc dozadu, OK. Zhruba takhle, trošku do strany. Jo, sedí to a sedí. A klesáme, klesáme, hezky pomalinku. A vidíte teď žlutý proužky a zmáčknu on a jsme na... Jsem to vypnul. Tam má být něco jiný. Tam má být uzamknout přepínač. Plop, a jsme uzamčení. Momentálně jsme součástí stanice. Já tady uvidím ten malý reaktor, respektive vidíte, bílý nápisy jsou věci, co jsou přímo spojený s mojí lodí. A ty věci, co jsou... Je, tak, co jsou oranžový, tak to jsou, které jsou spojený nepřímo s mojí lodí. To je přes konektor například. Takže tohle jsou věci přímo na lodi a tohleto, konektor, velký nákladní kontejner a malý reaktor, jsou součástí mojí stanice. Takže já jsem zrovna teď udělal dokovací systém na mojí stanici, která vypadá zatím v skutku úchvatně, si myslím, si troufám říct. A dokonce můžu i odsaď ji vidět všechno. Nemůžu. Počkat, tohle je divné. Když lezu sem, tak to vidím všechno, ano. Ono jenom nevím proč. Já jsem viděl jenom svůj inventář, aspoň myslím, protože to není napojené, nevím. Takže páně, tady můžu vidět celou loď. Což je super. Takže to bychom měli nějaký základ naší stanice, která má skladiště a může na ní napojit loď. To je úplný základ. Jako další věc, což ukážeme v příštím videu, si uděláme nějakou jakousi těžící loď. Ještě musím asi popřemýšlím, jestli ji chci udělat manuálně řízenou, anebo jako drona. Skutečně se tady dají dělat na dálku ovládaný droni, až na to jsou potřeba... Na to jsou potřeba antény a ty jsou poměrně drahý tady a ta stojí 40 radiokomunikačních vybavení a já se podívám, co stojí takový radiokomunikační vybavení a jestli na to mám, tak víme, co uděláme. Radiotelekomunikační vybavení jsou zde a stojí křemík a stojí jich, křemíku mám ale dost, nebo karbon, moment, křemík, ne křemík právě je to, co nemám. No, takže nebudeme dělat drona. Pro začátek uděláme manuální lodičku. Ale je to lepší, ona tam máte lepší pohled a tak. Takže já doufám, že se vám video líbilo, jestliže ano, můžete zanechat like, komentář, odběr, případně sdílet video svým kamarádům. A já tedy ještě jednou doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se u dalšího videa. Takže čau.